OK, dámy a pánové, já vás vítám u nového videa. Momentálně se nacházím na Bonver Casinu, kde nás čeká další freestyle session. Upřímně, tohle video nemám jakkoliv připravené, před chvílí jsem vstával, zapl jsem Bonver, hodil jsem tam 2 litry, zapl nahrávání, no a jsme tady. Každopádně, co nás dneska čeká a nemine, je vyzkoušení plnoher, novinek, klasik, ale jaké hry to budou, nemám páru, necháme tomu volný průběh, volnou ruku a to, co nás osloví, tak to zapneme. První hrou, která mě zaujala, tak je rozhodně Multichili 81. Což je novinka od Tech4Betu, která funguje docela na zajímavé bázi, kterou vám mil rád vysvětlím. V jednoduchosti funguje to tak, že tady máte 4 milníky, krát 2, krát 3, krát 5 a krát 10. Tyto milníky vám logicky ukazují násobitel, který vám potom vynásobí vaši nadcházející výhru. No a mezi nimi jsou malá modrá kolečka, která musíme zaplnit, což uděláme tak, že propojíme jakýkoliv symbol, nebo respektive vyhrajeme. Nějak bych to zlouhavě nevysvětloval a asi rovnou skočil do hry a ukázal si, jak ten automat funguje v praxi. Musíme jen doufat, že nám přijde co nejdříve nějaké to propojení, protože o tom to konec konců je. Vy se chcete dostat za co nejmenší část na ten násobitel krát 10 a potom doufat, že se vám ukáže nějaké pěkné propojení, nejlépe třeba sedmiček nebo melounů od začátku až do konce, což je jako hodně naivní představa, nicméně kdyby to náhodou přišlo, tak věřím, že ta výhra může být úplně neskutečná. Nicméně, jak vidíte, trefili jsme 2 výhry, teďka třetí, tím pádem se nám takhle postupně zaplňují ta jednotlivá kolečka a ještě nám chybí jedna výhra od násobitele krát 2, která doufám, že přijde co by dub. Pojď hele, upřímně mi tak nějak jedno, co propojíme. Klidně, ať to jsou citrony za 20, čím dřív, tím líp. Tady rozhodně nechcete ztrácet čas a zbytečně moc dlouho čekat, no, protože to je potom špatný, hodně špatný. Dobré, pomeranče, tohle bude 40 korun a dosáhli jsme násobku krát 2, to znamená, že do dalšího výherního spinu nám tento násobitel podrží a potom nám ten danej výherní spin krásně vynásobí, samozřejmě logicky, že jo. Musíme doufat, že to bude nějaká pořádná trefa, která bude stát za to. Nejlépe i s Wildem, protože to se pak násobí mezi sebou. No, co jsem tuhle hru tak zkoušel na streamech, tak mě většinou krásně podržela. 40 korun za bary, no. asi nic moc, takhle vám to řeknu. Mám z toho docela špatný pocit, ale chci počkat a ukázat vám, že v té hře něco je. Jo, takhle to řeknu, hele. Dvakrát bary za 160 korun. Tahle ta výhra nám měla padnout předtím, ale nevadí. Aspoň, že došla. V pořádku, tak jsme kolik? 3 výhry od násobitele krát 3 a asi 11 výher. Nebo 12 výher od násobitele krát 10, takže ještě máme co dělat. Pěkné, pěkné. Jinak samozřejmě vám všem velice moc děkuju, že jste klikli na moje video, že koukáte. Pokud vás baví, pokud se vám líbí, budu velice rád. Pokud tady zanecháte like, případně odběr, musím vám ještě jednou poděkovat za neskutečnou podporu v posledních dnech, protože ty odběry úplně stoupají raketovou rychlostí, za což jsem samozřejmě velice vděčný a vážím si toho, takže pokud náhodou kámo koukáš a nemáš odběr, seš ještě mezi těma, kteří na moje videa koukají bez toho, aniž by tam to tlačítko odběru zmáčkli, tak to prosím naprav a neuniknou ti žádná další videa. Kdybych tě náhodou přestal bavit nebo tě začal štvát, tak ho kdykoliv můžeš zrušit a dál mě neodebírat. Tak, máme násobitel krát 3 každopádně, takže pojďme propojit lepší symboly, než jsou bary nebo třešně. No nic, malý věci, ale výhodou je to, že tam máme i wild, takže nám to hezky vynásobíme ze sebou. 2x3 máme krát 6 a tím pádem vyhráváme 240 korun jen a pouze takhle ze 2 linek 3 třešní, což není špatný. A teďka už se tady blížíme k těm násobitelům, které jsou důležitější. No, 900 mínus. Nelíbí se mi to úplně. Pak doufám, že ta pětka s desítkou se postarají o nějaký solidní comeback, no. Tak pojď. Teď je to důležitý.
sedmičky, hrozny, melouny plus wild a je to doma, je domalováno. Propojení, které rozhodně nechceme vidět, tak je ano, přesně tohle, úplně obyčejné, tří špatných symbolů vedle sebe, ještě k tomu bez wildu. Díky bohu jsme tady měli alespoň ty dvě linky, ale obávám se toho, že u týkrát desítky to bude jenom jedna linka, tří symbolů, třeba barů, pomerančů nebo třešní, vyhráme ty vole 200 nebo 300 a tím to pro nás hasne. Takže se modlete ke mně, ať to tak není, a no ty vole, tohle padnout s soukrát desítkou, tak se odnášíme 3200 korun. No, to jsou samozřejmě kdyby, a kdyby jsou chyby. Kdyby nebyly rybníky, nebyly by ryby, to se rýmovalo, no nic. Ale no, tohle, tyhle ty teorie u hraní automatu nefungují. Ale tak to asi většina z vás ví, že jo. No, ty krávo, to mi padlo poprvé dva wildy. Jen teda bohužel s naprosto špatnými symboly. A 14x, no. Ale. Držák drží, mé teorie jim přece byla správná. 1800 korun, ještě chybí jedna výhra a jsme na tom největším násobiteli, na tom největším milníku, kvůli kterému tady konec konců těch kolik, třeba 7 minut už klikáme nebo 6, teďka nevím. Dobrý, jsme tam. A s jakou ztrátou? 260 korun jsme prohráli a teďka musíme doufat, že přijde něco pořádného. Co nás vytáhne, ještě pošle do nějakého krásného plusu. Tak pojď, prosím tě, propojení s wildem nejlépe, od začátku až do konce a dobrý symboly. Jako nechci toho tolik, že jo? Já jsem skromnej. Ne citrony, ne třešně, ne pomeranče, prosím. A hlavně ne bary. Ty vole, tady, meloun, tamo to by byl Maxven. Ne, dobrý. Jak tam vidím dva špatný symboly vedle sebe, tak se mi otevírá kudla. Jako krát 20, tohle jsou kolik, 400. Já budu rád, alespoň za to, že se tam přimíchal ten wild, který tomu dal aspoň jako nějakou tu takzvaně štábní kulturu. Proč nemohlo padnout tohle, ty vole? No nic, hele, jsme v plusu, to je důležitý. Takže bych asi šel někam jinam, už bych tady dál nečekal a podíval se na jinou hru, hele. Klidně mi napište do komentáře, jaký máte názor na Multichili, za mě je to dobrá hra. Další hrou, kterou bych vyzkoušel, tak je Diamond Fever, což není zas tak nová hra, ale je to hra, která mi dlouhodobě dluží bonus. Prosím, dej ho za 20 korun a jsem miliardář. Dej ho, pojď. Nepadl mi ani jednou. A upřímně přestávám věřit tomu, že vůbec existuje. Počkáme chvíli, dáme tomu šanci. Za mě je Diamond Fever hrou, která docela i umí překvapit v základní hře. A nehrajete jen čistě na bonus, což je super, že jo? Takže třeba na pár spinů za 20 až, hele, může překvapit. Proč ne, že jo? Pokud stále koukáte a nedali jste like, nahoď ho tam, kámo, všichni povinně, úplně všichni, však to znáte, nebudu tady škemrat prosit, ale budu rád, když ho tam hodíte. Tak, dej už ten třetí diamant, nikdy v životě. Já už ani jako nepočítám s tím, že by reálně padl ten bonus. Vím, že je to jen taková okrasa tady u té hry. Ale kdybys tam náhodou někde zatoulal, nevadilo by mi to, mrk. Easy money, 480. Zelené sedmičky jsou i ty nejlepší. To třeba na chvíli za 30. Nechtělo by se ti něco předvíst za větší bet? Ty hrozny. Pojď, nesížděj. Dobře, takticky zarovnáme, trošku se s tím pohraju. Abych ten automat úplně zblbnul. Já bez výhry. Paráda, jdeme zpátky. Jednu jakoukoliv výhru. Nebo bonus. Ale no tak. Co to je? OK, no. Tak bohužel. Jdeme zpátky za 20 až.
Ne. No nic, no. Už se mu asi nechce. Ty vola. Tak úplně se ta hra přepla a najednou se vyply všechny hry. No hry, výhry. Tak to je zajímavý. Jako v tenhle moment, to i úplně cítíte z té hry, že vám říká, abyste šli pryč, takže já ji asi poslechnu a vypadnu. Jen teda bych ještě poprosil jednu výhru. Nějakou. Je to aspoň... Hele, já chci mít 2 litry, ok? Měním plán. Jo, to je dobré, takže to je i Big Win dokonce, tak beru zpátky. Ty vola. Dobře, takže zelený sedmičky nejsou nejlepší, ale červený jsou. Nicméně velká výhra přišla, splňuje to má kritéria a my můžeme s klidem odejít. Další hrou, kterou bych klidně mohl ukázat, taky Multijoker, což je pravděpodobně hra, kterou jste nikdy neviděli, nehráli. Má jednu linku. Jo, říkáte si, ty vole, co to k***a je? Co to má znamenat? Ukážu vám, jak to funguje. Potřebujete propojení minimálně 3 symbolů, ano, což se nám teďka povedlo, ale ještě k tomu potřebujete Jokera, který vám zatočí s tímhle kolem štěstím, kde máte násobitele od 2 do 100x. Sedmičky jsou perfektní, nicméně bez žulíka nám to je tak nějak k prdu, takže bych počkal alespoň na jednu výherní točku, která bude obsahovat i toho žulíka. No. 2000 years later. Dobré. Nejhorší symbolem je to úplně jedno, hlavně, že nám konečně padlo kolo. Pojď krát 100. Jo. A potom vám padne krát 2, 3 anebo 5. Jo, nepočítejte s větším násobitelem, v žádném případě. Já tady mám, no, rekord asi tu krát 5, no. Ale většinou mi padá 2, maximálně 3. Diamanty se žolíkem, tak samozřejmě, že ne. Zase na druhou stranu, docela ta hra drží, ne? Nebo ne? Z kolika jsme sem šli? 2-4, něco takovýho. Takže asi v klidu. Žádná velká ztráta, která by nás tady nějak položila. No. Diamanty, top symbol. Tím pádem jsme zpátky na svých. Takže žulík sice dneska měl takovou poloviční dovolenou, nicméně hru jsme si ukázali. A my se pojďme posunout na další novinku, kterou je Hyper Wheels. Tady tu hru jsme hráli, na streamu krásně naložila, až jsem normálně nechápal, co se děje. Jsou to takový Hot Wheels, jakoby no. Máte tady expandující wildy a tyhle ty symboly. Hele, nám padl bronze jackpot. Easy. To tam máme 50, 40x a 45x, tak to je paráda. Přišli jsme úplně v nejlepší chvíli, teďka musíme doufat, že padne... Větší násobitel než krát 5. Ano, moje smůla opět úřaduje. Backwin animace. Běž do p***y s nějakýma mincema, to mě nezajímá. Já jsem chtěl 50x, jo? To se nedoručil, takže nemáš právo. Kromě toho tady máte i silver a gold. Což funguje na stejné bázi jako bronzák, jen tam máte logicky asi větší násobitele. A ne takový malý liliputy typu... Nevím, maximálně 50x, no. Dáme jí chvíli, protože v základní hře dokáže mle překvapit, čeho jsem byl svědkem a ne jednou, takže vím, o čem mluvím. Necucám si to z prstu, tuhletu informaci. To je úplně stejná točka, ne, ty vole? Jedna ku jedný. Takhle po sobě. Zajímá, hele, to je Big Win. Ta hra je prostě rozbitá. Přísahám bohu, není normální. Pořád padají expandy, prémiový symboly, sype to jak blázen, topovka. Kdo má rád autíčka, tohle je hra dělaná úplně na míru pro vás, šitá takzvaně. A možná bych zkusil za 10. Jo, aby si ty kola, nebo ty pneumatiky, bronzové, případně až goldové, můžete klidně nazbírat za menší bet. Potom to osolit, třeba za 20. A klidně vám to může padnout ta poslední, stejně jako to funguje například u 5 stones, případně 4 stones a tak dále. Ale bronzák, ok, tím pádem nám chybí jeden bronz na posledním válci a tady 2x silver. No, rozhodně nám to asi na této session nepadne. Hele, tohle je top symbol, zlatý auto, mám takový pocit. Jo, 350 korun, podíváme se, ne, tak ne.
Červené auto vypadá to jako, nevím, nějaký Ferrari. Nebo nějaký sportovní Porsche. Sportovní Porsche. No nic, neposlouchejte mě. Před chvílí jsem vstával, OK? Joj, to je škoda. Jako mě ta hra baví. Zas na druhou stranu naložila, takže by bylo asi na místě jít někam jinam. Ale dáme tomu ještě chvíli. Mám takový pocit, že padne ještě jeden bronzák. Tak schválně. Hele, dal bych tomu šanci třeba do 2500. To si myslím, že by mělo být dostatečně času na to, aby ještě něco ukázala. 360. Jak nic, hele, to padá. Další dva expandující wildy. S dobrým symbolem, další třeba 2 kg času doma. 300 kg. Tohle je legitimní tiskárna na peníze, přísahám. Toto není finanční rada samozřejmě. A tu hru miluju, kámo. Jsem rád, že Tech 4Bet konečně udělal něco, co nevypadá jako Tech 4Bet, zní to divně, ale takový ty klasiky typu z toho Wild a víte, o čem mluvím. Takový ty ovocní hry, už je to nuda, tohle je úplně něco novýho, je to fresh, vypadá to skvěle, má to, už jsem se lek, má to krásnou flow, jestli mi rozumíte, prostě vás ten automat drží, je to takový svižný, rychlý, čistý, prostě top. Nahrávám kolem 20 minut, ale baví mě to dneska, takže bude videjko asi o trošku delší, plus nás to drží, takže dneska si z toho uděláme takovej offline stream takzvaně. Dal bych si spodní hranici asi ty 2000, pod který rozhodně nepůjdu, což byl náš počáteční balanc, ale kámo, byl bych sám proti sobě, kdybych z té hry odešel. Koukejte se, co to dělá, pořád sype a nevypadá jako, že by měla plánu v blízké době přestat. Jinak hrajeme na Bonver Casino, což jste si asi pravděpodobně všichni všimli. Pokud náhodou tohle kasino neznáte, tak tady máte 50 free spinů po 10 Kč za registraci, což je velice přívětivý registrační bonus a řekl bych, že ze všech online kasín asi i ne že největší, ale jeden z těch větších. Je tady fakt plno novinek, dobrých her, zajímavých her, jak vidíte. Jsou tu novinky od eGamingu, Kajotu, Tech4Betu, Beefy Games, což je provider, který u nás není tak známý, je to britský provider, který má ale krásné hry, hezky propracované, takže rozhodně to stojí za zkoušku. Tyvo, ještě jedna ta, hele, máme první gold, OK, tak do budoucna hodí se to. Druhá goldová, zajímavé. Tu bych klidně ožilil a radši bych si vzal silver nebo bronzovou na posledním válci, no. Ale zase chápu, že nemůžeme chtít všechno. Ty bikviny se musí nějak kompenzovat a kompenzují se tím, že nám nebudou padat ty poslední pneumatiky, které my právě potřebujeme. Tak, už si teda pomalu bere, což chápu, proti tomu nic nemám. Teďka by bylo asi nejchytřejší odejít, ale já ještě počkám. Nic, škoda. Zkusíme dát poslední spiny za 30. Pojď silver. Oj, to je pěkné. Dva expandy, modrý auto, modrá kára, modrý žigulik. Ty vole. Easy money. 570 jsme zpátky. A dáme do 3,5 po 20 koruně a potom jdem od toho. Nic? Jo, káčka. Na dvakrát, pohoda. Další bronzová, ale na špatné straně. Poslední spin, silver nebo bronz. Teďka bych šel na poslední hru dnešního videa, jen přece nechce, aby tohle video bylo hodinový. Podíváme se, co tady máme na Bonveru. Slizouny, asi nechceme, Burning Slot, hra měsíce. To bychom klidně mohli využít i s bonusem, který tady máme. Pokud si aktivujete promokod hra srpna, tak vám vyskočí takovýto bonus, který si potom aktivujete.
a za protočených 1000 korun ve hře Burning Slots dostanete bonus 100 korun. Je to 10% zpátky, což je super, i když se vám to nemusí zdát tak pro kasino velice nevýhodná akce, takže my využijeme, protočíme lítě, ukážeme si novou hru, vidíme tady expandující Wild a potom půjdeme pryč, dáme asi větší bety, dal bych klidně za 40, i když za 40 to zase hodně, dáme za 20, abychom se ho trošku užili, ale navýšit můžeme kdykoliv. Expandující Wild, jo? Tak nazdar. No, teď mě trošku mrzí, že jsem to nenechal za ten větší bet. A nevadí, to by nepadlo. Beru to tak, že kdyby hrál za beast, tak by tohle nepřišlo. Vidím tady nějaké kotlíky, potom podkovy, to by mě zajímalo, jestli jsou nějaký speciální symboly, nebo ne, se ještě mrknu. Jo, nejsou, jenom symbol scatter, symbol bonus, takže to je bonus. OK, prosím padni. Nebudeme zkoumat, co ten bonus dělá, protože on nám padne a ukáže nám to sám, že jo, logicky. Pěkný. Kámo, co to dělá ta hra? Wow. 520 korun, krásný 26 násobek, měli jsme tam pomalu plátno, pomerančů a ty vole, jsme 2 litry v plusu. A to jsme dneska hráli za 10, za 20, občas teda za víc, ale žádný jako velký riskování. Ale to přijde právě teďka, že jo. Jdeme za 40 a viděl bych to tak, že půjdeme buď to do 3000, anebo do 4000. Budu tak nějak postupně sledovat, kde se nám připíš ten bonus, těch 100 korun. Tyva, teďka bonus, kdy padl? Za 40. Pískanice, kamaráde. Brutální, ale. Ten kotlík se tam hodně objevuje po dvou, což nám teda je ničemu. Nečekaně, kdo by to řekl. Pěkný, kolik? No jenom jedna linka, takže žádná sláva. Já nevím, co se dneska děje. Je tohle jedno z nejlepších videí, co jsem kdy vydal? Asi ne, nebo i když možná. Rozhodně patří k těm lepším, protože tahle ta session je šílená. No, já si myslím, že ten bonus už se nám rozhodně připsal, jen teda se mi ztratil mezi těma výhrama. Každopádně bych to zrovnal na 4500 a tohle téměř půlhodinové video ukončil. Pokud stále koukáte a dokoukali jste to až sem, tak vole, velký respekt, moc vám děkuju. Můžete se považovat za velice věrné a jak je to slovo? Trpělivé fanoušky, ano, to jsem hledal. Kteří dokáží vydržet takovouhle dobu u jednoho videa. Já bych to osobně třeba nedal, takže jako pokud se to vyzvládli, tak vás obdivuju. Poslední spin, který je výherní, ok, tak dáme ještě dva spiny. A bude něco na poslední? Nebude, to nám vůbec nevadí, kámo. Ok, dámy a pánové, jako upřímně, myslím si, že pro dnešek stačilo. Já mám úplně mega velkou radost, jak se nám krásně zadařilo, teda zkontroluje ten bonus. Ano, aktivovali jsme ho a už se nám i připsal. Každopádně těch bonusů je tady několik, pokud by vás to zajímalo, tak se mrkněte takhle na levou stranu, kde máte blog a plno recenzí, plno článků, přičemž na konci každého z nich se ukrývá promokod, který si potom skopírujete, hodíte takhle sem, on se vám aktivuje a potom můžete získat nějaké ty free spiny, případně bonus za protočení, stejně jako u té předešlé hry, kterou jsme si zahráli. Každopádně to bude naprosto všechno. Já vám ještě jednou moc krát děkuju za vaši pozornost, za sledování, za lajky, za odběry a my se vidíme zase někdy příště. Tak jo, mějte se krásně a čau čau.